Skvělý, tak já vás zdravím a doufám, že teda všichni vidíte tu obrazovku, kterou se pokouším sdílet, skvělý. O čem to dneska bude, ještě si možná trochu něco povíme o té biofílii tak obecně a následně to bude rozdělené to povídání do takových 4 bloků, jednak to bude o městech, pak to bude trochu o duševním zdraví, pak to bude trochu o přírodě, a nějakých výzkumech, který zmiňují, jak na nás příroda působí a nakonec to bude o trochu o budoucnosti a co se s tím dá všechno dělat. Takže co se týká té biofíly, tak jak už bylo řečeno, je to vlastně nějaká prozená tendence hledat to naše spojení s přírodou a jinými formami života. Mnohdy se potom spojuje takové to spojení víc než lidský svět nebo jiný než lidský svět. Může to být i vlastně ta láska ke všemu živýmu, co bylo řečeno. A mnozí to potom rozdělují do takových 5 různých bodů, kdy jednak se jedná o nějakou potřebu kontaktu s přírodou, jednak je to nějaká adaptace na přírodní podmínky, pak je to nějaký estetický postoj k přírodě, pak je to etický postoj k přírodě a pak je to nějaký environmentální znepokojení. To, co ještě možná zajímavé si říct, je to, že potom existuje nějaká biofobie, kdy lidi můžou mít tak trochu strach nebo nějaký odstup od té přírody, ale to není dnešním tématem, takže se podíváme na to, co příroda pro nás může udělat a případně co my můžeme dělat pro ní. Ale ještě než se do toho pustíme, tak je důležitý si říct, že vlastně zřejmě většina z nás se dneska připojuje z nějakého většího města. A je tomu tak, že ty města i přes nějaké ty vymoženosti, které jsou jak ty technologie, možná nějaký pohodlí, máme všechno kousek, je možná to, že máme lepší přístup ke vzdělání, teda pokud není online v té dnešní době, tak si vybírají nějakou svoji daň. A ta daň je jednak spojatá s tím, že v městech je vyšší výskyt znečištění vzduchu, nebo je tam větší hluk, je tam taky víc stimulů, takže se dostáváme do většího stresu. Kdybychom se podívali na tu naši centrální nervovou soustavu, tak tam jsou 2 systémy, kdy jeden je ten parasympatický, který je právě aktivovaný, když jsme ve městech, když jsme u hodně podnětu a jsme tak trochu zapojeni do toho útoku, zpomalujeme se nám trávící procesy a podobně. Zároveň třeba, když potom jsme třeba v té přírodě, tak se nám víc zapojí ten parasympatický nervový systém, což znamená, že dokážeme relaxovat a trávíme a podobně. Co se týká té další složky, je to, že to naše duševní zdraví je asi teďka velký téma, do určitý míry možná i my všichni to prožíváme v tuto chvíli, takže proto je fajn, že se bavíme i o té biofílii teďka, protože to není tak, že síla a pozitivní dopady přírody, o kterých povím za chvilku, by fungovaly jenom v létě, když všude se to zelená a jsou barevné prostě květy rozkvetlý, ale i v zimě právě, takže je fajn, když potom si budeme moct trochu ulevit tím, že vyrazíme do přírody. Jenom ty ukazatele jsou takový, že v tuhletu chvíli vlastně to si, že každý 4. až 5. Evropan prožívá nějakou duševní poruchu. Je to teďka i kvůli tomu, že jsme zaznamenali během toho koronavirového období značný nárůst a pak je to tak, že vlastně každý druhý zažije nějakou duševní poruchu během svého života. Přičemž nejčastěji se právě jedná o úzkosti a deprese, přičemž úzkost to je takové nějaké napětí, které prožíváme, takový ten stav, kdy úplně vlastně nevíme, co se tak nějak děje, nemůžeme to identifikovat. Deprese vůči tomu je takový ten stav, kdy máme málo energie, ani se nám nechce vstát z postele a podobně. Ty další výskyt toho duševního onemocnění může být třeba skrze psychózy, které už jsou takový, řekněme, závažnější, což znamená, že třeba lidi mají halucinace, paranoju, jsou nějakým způsobem disorganizovaný. A to, co je vlastně zajímavé, je i to, že ten výskyt duševních onemocnění o hodně větší ve městech vlastně. Takže to může jít tak nějak zpět k tomu, abychom se možná navrátili trochu k té přírodě. Čau, Tome.
přesně tak, jak zmiňuje ta bio. Zrovna jsem na webináři terapie s stromy. A balí mu toho dárky. Skvělý. To, co je ještě dobrý možná říct, je to, že ten vztah člověka na přírodu je oboustranný. My bychom se na začátku mohli říct, tak ta příroda, to tam vždycky byla, tak je nějaká neutrální, ale vlastně nemusí tomu tak být. Člověk, jakožto my všichni, můžeme působit na tu přírodu dvojím způsobem. Jeden z nich je ten, že tu přírodu můžeme nějakým způsobem kultivovat, opečovávat, a to může být, ať je to, nevím, výsadba stromů, prostě budování nějakých rašelení, štůní a těch způsobů byste si dokázali ještě představit víc. Zároveň to je tak, že člověk tu přírodu může nějakým způsobem poškozovat, může přispívat k její degradaci, což se může projevovat i třeba skrze to, že člověk jezdí autama, do toho prostě ty tepelné elektrárny hodně vypouští z oxidu určitýho, beton je taky určitě věc, substance, která úplně nemusí prospívat i přírodě. Zároveň potom i ta příroda může mít dva dopady na člověka, přičemž ten jeden z nich je ten, že nám je v přírodě dobře, je nám líp, o čem bude ta další část, a nebo taky to, že ta příroda může působit negativně na člověka, vlastně může nějakým způsobem škodit. A to může být buď v důsledku nějakých katastrof přírodních, a nebo i třeba jenom to, že si člověk uvědomí, že dochází k nějaký degradaci přírody. To, co ještě možná zajímavé říct, je to, že ty přírodní katastrofy se potom do určité míry násobí nebo vzrůstá ten jejich počet či závažnost v důsledku člověka. A to jednak nemusí být jenom tím, že člověku dělá třeba nějaký oheň, který potom neuhasí a vznikne požár, ale vlastně i skrze třeba nějaký globální oteplování a podobně. No a když takhle člověk působí negativně na přírodu, tak se může stát to, že se objevuje nějaký environmentální žal nebo ekologická úzkost, což je stav, kdy člověk prožívá takový, řekněme, truchlení, pocity smutku, bezmoci, mnohdy i naštvání na to, že, když to trochu zjednoduším, na to, že na Antarktidě tajou ledovce a medvědi potom prostě nemají kde pobývat lidi. No a co se týče tohohle, tak se úplně v tuto chvíli nedaří získat nějakou, řekněme, oficiální diagnózu, nebo jak jsme měli úzkosti nebo depresi, ale to, co teda vlastně funguje, je ta, co patří do toho statistického manuálu, je ta pretraumatická stresová porucha, což znamená to, že my možná všichni si vybavíme to PTSD, tu posttraumatickou stresovou poruchu, to je to, když vlastně zažíváme něco až po té události. Ta pretraumatická je to, že my to zažíváme ještě předtím, než se ta událost stane, což znamená třeba to, že potom máme strach a obavu z toho, že naše děti nebudou mít kde žít, nebo že ty mnohé zprávy zmiňují, do roku 2100 se planeta oteplí o 7 stupňů, některý, který nejsou tak skeptický, takže třeba o 4 stupně, a v důsledku tohohle vlastně my už prožíváme ty stavy předtím, než se to stane. Tak ještě předtím, než se vrhnu do toho pozitivního dopadu na nás a po tady tom malém vystrašení, je to, že když jsem měl jednoho klienta vlastně, který byl depresivní v rámci terapie a říkal, já mám takový prostě černý myšlenky, který se mi nějak nedaří rozvázat, je to taková prostě velká změť, tak jim potom zmiňoval, že se pojede jednou na výlet, jel do Český Třebový, nevím proč teda, protože Český Třebový není. Každopádně a to, co se stalo, říkal, já si tam vezmu sebou svůj notýsek a propisku a všechny ty myšlenky si prostě vypíšu, jo, z té černé koule, prostě z té změti, z toho klubka si je všechny vyřadím a budu potom je moc nějakým způsobem rozlouskat. No a to, co se stalo, bylo to, že on tam přijel a najednou šel tou přírodou, tím lesem a není to teda tak, že lesy okolo České Třebové byly magický, může se stát úplně kdekoliv, a tak říkal, že vlastně ty myšlenky najednou neměl, že šel a soustředil se na ten každý svůj krok
a vlastně dokázal nějakým způsobem procítit, vlastně byl v tom tady a teď a nebylo to tak, že by do určitý míry zůstával v té hlavě, v té racionální části, která je velmi, až bych řekl, typická pro tu dnešní společnost, ale vlastně dostal se víc do toho svého těla, do toho svého prožívání. Tak to je jenom takový případ toho, že i když jsme v té přírodě, tak můžeme víc procítit sami sebe a to, co se děje. Co se týká přírody jako takový, tak je to, že vlastně výzkum nám potvrzuje všechno to, co jsme si tak nějak už mysleli nebo jsme to tušili dávno, jako jo, že v přírodě nám je dobře, když to tak trochu zjednoduším ten claim. A je to vlastně i tak, tady je sotka Bohnic, což takhle z vrchu může vypadat jakože fajn místo, což teda určitě je, takže pokud jste nebyli na festivalu Mezi ploty, tak určitě doporučuji. Je to psychiatrická nemocnice a je největší v Evropě, má asi nějakých 62 nebo 64 hektarů, takže je to obrovský, jsou tam i koně třeba, o kterých možná něco povím ke konci, takže stojí za to tam jít a my právě třeba, když tam pracujeme s těma lidma, kteří mají hraniční poruchu osobnosti, tak máme vlastně takové 4 dovednosti, které s nimi procvičujeme, což je všímavost nebo to mindfulness, pak je tam tolerance vůči stresu, mezilidské dovednosti a regulace emocí. A když právě praktikujeme i tu všímavost, tak chodíme třeba právě do toho parku a jsme vlastně v tom tady a teď, zaměřujeme se na naše smysly, jestli tam slyšíme třeba nějaké ptactvo, nebo na to, že si v prstech hrajeme s kaštanama nebo s listama, pozorujeme jejich strukturu a podobně a tím se sklidníme a dostaneme se do toho tady a teď a do toho našeho prožívání víc. A co se týká nějakých studií, které potvrzují to, co už jsme všichni věděli dávno. Samozřejmě, že asi to, že máme nějaké kořeny, které nutně nemusí vyrůstat z betonu, a nebo jsou takové ty klejmy, že naši prarodiče nebo naši prapředci nepochází z paneláku. Tak je to, že v rámci studií, které dělal Roger Ulrich v USA, tak vlastně tam měli 2 skupiny, přičemž pacient po nějakém chirurgickém zákroku byli rozděleni a umístěni do 2 lůžek vlastně, kdy jeden z nich měl výhled do přírody na zeleň, druhý z nich vlastně měl výhled jenom do další budovy. Přičemž to, co se potom stalo, bylo to, že lidi, kteří se koukali do zeleně, do přírody, tak strávili méně dní v té nemocnici. Konkrétně v téhle studii to bylo tak, že o jeden den, ti, kteří se koukali do betonu, tak tam strávili 7 dní, ti, kteří se dívali do zeleně, tak tam strávili 6 dní, používali méně analgetik nebo léku na tu méně bolesti a měli taky lepší náladu. Zároveň, když potom i třeba jsou květiny umístěné v domě, tak ti pacienti potom popisovali, že měli větší smysl, protože se o ně starali a podobně, což je možná asi určitě věc, kterou znáte sami, že když máte ty květiny doma, tak zase vám to nějaký způsobí nějakou rutinu nebo nějaký jiný smysl. Takže pokud tam nemáte, tak určitě to může být věc, kterou si pořídíte pod stromeček třeba. Co se týká té další věci, která je spjatá s pobytem v přírodě, je to, že kortizol, který je stresový hormon, právě máme ho hodně, když jsme ve stresu, a ten nás potom může navodit nějaký úzkosti, deprese, může nám právě že způsobovat problémy s trávením, potom máme třeba vysoký krevní cukr nebo vysoký tlak, může to ovlivňovat i naši srdeční činnost, hlavně taky oslabuje náš imunitní systém. Tak potom, když jsme v přírodě, tak se nám snižuje hladina kortizolu. Přičemž ty způsoby, jakými to měřili, tak jsou jak ve slinech, v krvi, v moči prostě a i pomocí vlastně
napojení přístrojů na hlavu, takže to nebylo klasický to fMRI nebo magnetická rezonance, kdybychom museli být někde zavřený, ale vlastně nám tak trochu můžou nasadit takový ty malý přístroj, který snímají tu naši aktivitu. A co se zjistilo, že vlastně po nějaký té procházce v přírodě ta hladina kortizolu, toho stresového hormonu, klesá třeba o 12%. Ta další věc, která je spjatá právě s tou přírodou, je to, že nám dochází díky látkám, které se jmenují fitoncidy, což jsou takový chemikálie, jejichž jméno není úplně důležitý. Důležitý je to, že potom roste tvorba a aktivita našich bílých krvinek, které posilují naši obranné schopnost a imunitu právě. Takže ty buňky se nazývají natural killers, takže přírodní zabijáci teda. Každopádně, když jsme v té přírodě, tak se nám množí. Co se týká tady tohle údaje, tak těch plus 52%, tak to bylo po tom, co ti lidi byli vlastně 3 dny a 2 noci v přírodě a ten efekt potom vydržel až měsíc, přičím samozřejmě trochu se snižoval, ale vlastně nějaký ten dopad na tu naši obranu schopnost může mít až měsíc po tom, co jsme vlastně 3 dny v přírodě. Nemusíme úplně zoufat, protože 3 dny za měsíc v přírodě může být hodně. Takže potom vlastně byla studie, která byla dělána ve Velké Británii a bylo tam vlastně 20 tisíc respondentů, což je obrovský číslo. A oni se vlastně ptali lidi, kteří bydleli blíž k přírodě, jak se cítí, jak to působí na nějakou jejich osobní pohodu. A zjistili, že lidi, kteří tráví alespoň 2 hodiny týdně, což je 20 minut denně cca, tak mají vlastně vyšší míru té prožívané pohody. Přičemž asi jak všichni i víme možná z toho dnešního období, že ta míra osobní pohody nás ovlivňuje potom i na jiných aspektech, jak prostě působíme na jiný lidi, jaký jsou naše vztahy a podobně. Takže určitě, když nechodíme třeba teďka do práce, tak dává smysl si vyrazit třeba na půlhodinovou procházku do stromovky nebo do nějakého jiného parku, který můžete mít ve své blízkosti. A to, co se týká také toho zlepšení, která nám ta příroda dává a proč vlastně dává smysl i ta prvotní hypotéza, která říká, že máme nějakou vrozenou tendenci k té přírodě, tak je to, že zlepšuje naše kognici, což znamená naše myšlení a naši kreativitu. Přičemž třeba ty výzkumy, které dělali, tak bylo to, že studenti potom dělali různý úkoly, takové ty na zapamatování třeba, nebo na rychlosti založené, co se týká toho myšlení. Potom jim dali pauzu půl hodiny, přičemž ta jedna část procházela zelení a v parku, ta druhá část buď zůstala sedět, pak tam byla ještě jedna část, teda, která šla prostě rušnýma ulicema. No a zjistili potom, že ti, kteří se procházeli v té přírodě, tak potom skórovali lépe, měli vlastně lepší výkon v tomhle. Takže to podporuje i tu tendenci toho, že se nám líp přemýšlí a jsme aktivnější. Poslední jenom asi věc, která se týká těch výzkumů, abych vás zase úplně nezahlcoval, je to, že v té přírodě jsou i vlastně nějaké bakterie a není tomu nutně tak, že ty bakterie jsou jenom špatný, ale můžou být dobrý, přičemž třeba ty bakterie, které jsou vlastně v přírodě v hlíně, tak zvyšují produkci serotoninu, což je takový ten hormon, který nám zlepšuje náladu, vlastně potom nám třeba menší úzkosti a podobně. Takže tady to je jeden z těch způsobů, to, co se nám potom mnohdy může stát, pokud jsme úzkostní nebo depresivní, tak je to, že se nám úplně nechce, nebo že se sami sobě tak trochu přemlouváme, ale asi každý z nás zažil, že když se nám někam nechce a nakonec tam potom vyrazíme, tak se nám může ulevit, takže i přesto třeba může dávat smysl, abychom do té přírody vyrazili. Co se týká nějakého toho pohledu do budoucnosti nebo toho, co nám ta příroda může poskytovat, jednak je to, že se tak
rozmáhá vlastně taková ta biofilní architektura nebo ten biofilní design a to jak ve městech, tak i mimo ty města, a přičemž vlastně je důraz na to, abychom zahrnuli nějakou tu přírodní dimenzi, nějaký ten důraz taky nějakou celistvost, jako geometrickou koherenci, by to všechno tak nějak zapadalo, jak můžete vidět i na tady tom obrázku. A pak to jsou vlastně nějaká podpora těch sociologických a psychologických aspektů, což může znít tak honosně, ale vlastně je to všechno, o čem jsem hovořil předtím. No, což znamená to, abychom se v tom prostředí tak uvolnili, cítili pohodlně, abychom tam dokázali možná i dobře komunikovat s těmi některými lidmi, protože asi a jak možná sami víte, tak na tu procházku se dá jít i ve dvou lidech, že jo? Kdy potom si můžeme zazdílet a mnohdy se nám při té procházce zazdílí snadněji, než když bychom si měli sednout tak trochu strojeně naproti sobě u stolu a říct, tak povídej teďka vlastně, že a když potom jsme v té přírodě, tak to tak trochu i snadněji plyne, možná tak trochu, jak ta krajina nám plyne pod nohama, tak může i tak plynout ten náš rozhovor, který máme. Pak je tady i velký prostor pro nějakou tu veřejnou politiku vlastně a to nemusí být nutně jenom spjatý s tím, kolik bude parků v přírodě, teda v přírodě ve městech, ale taky jak se k té přírodě budeme stavět, přičemž vlastně ve Francii a ve Velké Británii dělali takové aktivity s tím, že popisovali křídou na chodníku ten, řekněme, plevel, který může vyskytovat vedle toho asfaltu a betonu a mělo to vlastně strašně skvělý ohlasy, mělo to víc těch palců a srdíček, než má Kim Kardashian, takže to zarezonovalo vlastně a samozřejmě a jednak nás to tak trochu vytrhne z toho, že buď můžeme mít hlavu v oblacích, nebo z toho, že jdeme na bručení do práce, ale podíváme se ty a zjistíme, že tohle je třeba sedmikráska a ani jsme třeba nevěděli, že to sedmikráska je, pokud jsme zhýčkaní městem a k té přírodě máme daleko třeba. Co se týká těch dalších věcí, možná nějakého konceptu, který může být zajímavý si vyhledat nebo se na něj zaměřit, tak je právě Shinrin-yoku, který pochází z Japonska a vlastně ten podobný moment, jak jsem zmiňoval tu první studii, kdy ten Roger Ulrich dělal výzkumy s pacienty, tak ministr zemědělství v Japonsku si řekl, že by bylo fajn, kdybychom lidi nahnali do přírody a změnili tak jejich chování k té přírodě, nějaký jejich postoj a tak vymysleli to Shinrin-yoku, což je lesní koupel v překladu a znova vlastně vybudovali tam různý stezky pro to, aby se lidem příjemně chodilo v přírodě a zároveň taky dělali různý centra, kam právě člověk si může odjet třeba na ty 2 nebo 3 dny a podporovali to spoustou výzkumu, takže to je k tomu, kdyby vás to víc zajímalo, tak určitě knížek je spoustu i na českém knižním trhu. A ta další vlastně věc je to, že potom rostou vlastně příležitosti pro nějaké té městské lesy a nemusí to být třeba kunratický les, který je třeba nedávně daleko Prahy, ale vlastně to zalesňování může dávat o to větší smysl. Děje se to hodně vlastně i třeba v Kanadě a jsou studie právě o těch městských lesích, jaký to má dopad a nebo i třeba v Holandsku, takže třeba se tím i trochu víc inspirujeme my tady v Čechách a vybudujeme víc nějakých městských lesů. Vlastně, jak jsme si na začátku říkali, že ta biofilie je ta láska k všemu živému, tak vlastně ten život působí vlastně i na nás v rámci terapie, přičemž to by až měla za sebou obrovskou kočku, která určitě slouží ne jako polštář, prostě, ale tak jako nějaký sklidňující pomocník, tak tady jsou jenom obrázky za slamama, s alpakama probíhají terapie, s koněma, který jsou vlastně i třeba v bohnicích, anebo třeba i se psy probíhají ty terapie. Ty terapie vlastně můžou mít za cíl jednak nějaký sklidnění, možná dostat se víc k sobě. Je to mnohdy třeba i pro lidi, třeba, který jsou na autistickém spektru nebo
řekněme, nejsou tak kognitivně zdatní, když bychom to řekli v takovém až eufemismu, ale zároveň vlastně nás to tak trochu sklidní, dostane nás to k sobě, pomůže nám to vlastně i možná s nějakým dotekem, prostě pokud jsme mnohdy takový vzdálení a ne, že bychom se rozliku štítili, ale možná to může být to, co je pro nás nepřirozený, takže těch způsobů určitě může být víc, tak jenom abychom to měli i zde, tak jednak, že se to děje a že možná i třeba bude potom větší důraz na tyhle ty způsoby terapie. A pak jenom v těch posledních pár minutkách, ještě jsem si říkal, že bych co řekl jenom, co děláme my v tom terapii mezi stromy, takže vlastně na základě toho, i co jsme řekli, tak, nebo co jsem řekl, tak se snažíme vlastně měnit stěny za stromy a chodíme s klientama na procházky do přírody, kde s nima vlastně děláme terapie. Ta kombinace vlastně je různých přístupů, který tady můžete vidět, což je jednak ten vyzrálá mysl, ta všímavost, nebo ten mindfulness, ta lesní koupa, to všechny jako koučování a vlastně především ten terapeutický přístup. Funguje to tak, že třeba se někde potkáme, potom si dáme nějakou představivost, všímavost, vyrazíme, není to úplně důležitý. To, co možná je důležitý, tak nějak, že ta biofilie v nás rezonuje, takže proto, když chodíme s těma lidma na cesty, tak potom za to vysázíme stromy z Home for Trees vlastně za každou tu cestu. Pak, že jsme dělali s firmama a s ohroženýma skupinama vlastně, tak to jsem si říkal, že bylo fajn tady zmínit, že jsme měli nedávno kampaň na Donio, kdy jsme vlastně chtěli vyrazit a vyrazíme, a už se to taky trochu děje, do přírody se samoživitelkama, seniorama a zhandicapovanými právě, což jsou ty podle nás skupiny, které jsou v tuhle tu chvíli ještě o to víc ohrožení než my normální produktivní populace, takže vlastně, když jsem potom viděl, že můžeme podpořit darujme Creative Morning, tak jsem si říkal, že zase tu pomyslnou snůžku dobra můžu poslat dál teďka po tom, co my už máme vybráno na aktivity s ohroženýma skupinama. A poslední věc je jenom to, že teďka vlastně jsme si říkali, že jak jsou ty Vánoce, tak že rozdáme nějak vlastně vouchery, jestli tam je 700 korun sleva na ty procházky jednotlivý, takže pokud vás to nějakým způsobem zaujme, tak na to můžete mrknout, můžete to případně dát někomu svým blízkému a tak. A co se týká nějakého zhrnutí toho, o čem jsme se bavili, tak je to, že život v zelenějších městských částech je vlastně spojen jednak s nižším riskem kardiovaskulárních chorob, obezity, cukrovky, astmatu, což je taky velká věc vlastně, kdy dělali studie vlastně ohledně toho, kdy vzali školáky do přírody a ti, kteří byli prostě normálně ve městech, tak měli stejný výskyt toho astmatu, pak ti, kteří byli v přírodě, tak se jim ten výskyt astmatu snížil. Teďka si teda nejsem jistý, jestli to bylo třeba na týden a potom, co vlastně, možná to byla další doba, teda každopádně potom i ti, kteří chodili třeba k nějakým vodopádům nebo kde je nějaká voda, tak těm se ten výskyt astmatu snížil až o dvojnásobek vlastně. A to bylo kvůli tomu, že byly vlastně nějaký anionty ve vzduchu kvůli té vodě. Každopádně to nebudu už dál rozvádět tady nakonec. To, co je dobrý teda, tak je to, že příroda prostě nám prospívá tečka a tak díky tomu bychom prostě mohli vyrazit do přírody a především i třeba i během těch svátků, kdy nemůžeme mít třeba tolik nebo nemusíme mít tolik prostoru pro sebe, tak mezi těma řízkama, bramborovýma salátama a vosíma hnízdama nebo rohlíčkama, tak může dávat smysl vyrazit ven. A tady jenom ten nějaký naše možná motto je to, že přírodou a pohledem do sebe se můžeme dostat k zdravějším vztahům a kvalitnějšímu životu. A já teďka přestanu sdílet tu prezentaci. Wow. To bylo hustý. Děkuju, Adame. Přesně. Potlesk za mě zcela zasloužený. Tleskám ikonkou.
Teďka bych přišel na sérii otázky a odpovědi. Mě nám napadlo asi 10 otázek na tebe v průběhu. A současně dám všem možnost. A buď napište svoji otázku do chatu, to je méně ideální varianta, anebo více ideální varianta. Zkuste se přihlásit a oslovo tím, že kliknete na open mouth a přesně tak, ikonku, a já vám předám slovo, na chvíli vás unmutu a můžete položit svoji otázku Adamovi. Takže Honza Marcine, teďka se hlásil, já mu předávám slovo a současně řeknu, jsem si všiml u Honzy té výhody těch kamer, že když Adam mluvil o tom oknu a přírody venku, tak on zase tak zahleděl z toho okna ven a tak koukal a koukal a je mi úplně hlavě jelo. Na co pak asi Honza vidí z okna? Je to příroda nebo je to panelák? Já vám to rovnou ukážu. Dejte mi chvilku. Takhle. Cool. Technický muzeum. A Letná. Hezký, moc hezký. Tak. Honzo, chci se na něco zeptat Adama? Tak. Takže to byl můj výhled. A přesně, trošku jsem sněl o přírodě. Ale hlavně já jsem bohužel takový ten typ člověka, který klade nepříjemné otázky nebo otázky, který na všechny, všichni ostatní na ně myslí, ale nechtějí je položit. Tak já to zkusím takhle tam nahodit. A ta moje otázka je, já jsem tam na tom jednom slajdu viděl zmínku o serotoninu. A vlastně serotonin, když je ho dostatečný množství, tak to samozřejmě vede narůstání oxytocinu a vlastně k touze po sexu, když to tak řeknu. A samozřejmě populární asi je i sex v přírodě, tak jsem se chtěl právě zeptat, jak samozřejmě vím, že to nenabízíte, ale spíš jako, jestli je nějaká studie ve smyslu toho, jak to má vliv i tohleto vlastně na to, na ty lidi, jestli opravdu touží, já nevím, mít prostě to eňuňuňo v přírodě, nebo jak to říct. Zajímavá otázka a abych pravdu řekl, tak jsem úplně se nezaměřoval během toho svého zkoumání na libido, ale dokážu si představit, že jak dochází možná i vlastně k nějakému uvolnění, vlastně k nějaké relaxaci, takže to může podporovat nějakou tu atmosféru nebo to naladění se vlastně na ten sexuální styk třeba, jo? Což mnohdy vlastně i skrze to, že jsme v takový té stresové době, tak mnohdy prostě můžu prožívat teďka třeba poruchu erekce vlastně, jo? Kvůli tomu, že jsem ve stresu, mám hodně věcí v práci, jo? Prostě a teďka přijdu domů, je na mě ten tlak prostě, abych ještě uspokojil tu ženu vlastně a jiné myslím, že do toho chce. A podobně, tak jenom si dokážu představit, že ty výzkumy, které by o tom mohly být, tak by třeba skrze nějaký to dostání se k sobě nebo to zastavení, skrze nějakou tu relaxaci mohly vlastně snížit ten tlak, který bychom prožívali. Každopádně je to určitě zajímavá podnět na další prohloubení znalostí v této oblasti. Třeba se stane, z tebe stane i sexuologický poradce. To bylo hezké. Hele, a mě tam zaujala ta budoucnost, když jsi vyloženě zmiňoval architekturu v kombinaci s přírodou. Jestli třeba vnímáš, že i společnosti, firmy v rámci nějakého office designu a vůbec jakože podpory svých zaměstnanců, jestli do tohohle v poslední době nějak víc investují a jak se vlastně k tomu dostaví. A to ad v rovině pracujeme v prekorona režimu, lidi chodí do kanceláře, tak ale jestli třeba nemáš informace teďka o nějakých přístupech v koroně, kdy lidi jsou na home office, tak nějaké podpora právě svých zaměstnanců v domácnosti, a ať už mít ty schůzky v přírodě, anebo vybavit si tu domácnost skrze rostliny a tak. Jo, za to díky. Co se týká těch
vybavení těch ofisů, tak si myslím, že tam, kdybychom se na to podívali historicky, takže tam určitě je větší nárůst zakomponování zeleně a to jak toho, že třeba i v nějakých těch recepcích nebo v těch halách vlastně do budov je třeba stěna z květin a vlastně velmi podobně jak tam, kde sídlí Digilab třeba je, že jo, stěna z květin, zároveň třeba vlastně myslím, že teďka jak je ta nová budova, kde sídlí Deloitte naproti veše, že tam má nějakou mechovou stěnu třeba, já vím, že i zase ty novější vlastně kancelářské budovy se snaží tam čím víc té zeleně prostě zakomponovat, protože to dává smysl. Jako jo. Tak to je taková ta první věc, která je k tomu. Co se týká té podpory v té současné chvíli, tak tam asi je možná třeba to tak trochu rozdělit na nějaké ty dvě části, přičemž třeba v tom květnu, červnu nebo možná v dubnu, samozřejmě si záleží, jak kdo bral vlastně vážně ty vlny, tak tam vlastně docházelo k tomu, že třeba lidi si dávali potom meeting někde prostě mimo v přírodě. I já vlastně vím, že když jsem se bavil s prostě lidí z Bordu, třeba Metonu nebo někde jinde, tak říkali, hej, já bych se chtěl radši potkat někde venku, pojďme třeba na kafe, prostě na parukářku třeba, jo. Takže to jsou věci, které jsou spjaté s tím. V tuhle chvíli, jak už je trochu větší zima, tak si myslím, že v tomhle se z toho trochu ustupuje, což si myslím, že do určitý míry zbytečně, bych řekl, protože já jsem si taky říkal, tak když teďka vyrazím s někým do té přírody během tady tohohle prostě sychravého počasí, tak když tam budeme třeba ty 3 hodiny, jestli tam nebude velká zima nebo ne, a vlastně ne, nebyla, což je tam taky takový, byl jsem z toho, obavu, ale nakonec asi, když nevím, jedeme na běžky nebo jdeme se procházet prostě nahoře do sněhu, tak to taky zvládneme vlastně, když jsme dobře oblečení. Takže To mě přijde škoda. A jinak, co se týká vlastně nějakých balíčků nebo doporučení, co ty firmy dávají, tak to úplně nemám takový vhled, ale asi skrze nějakou tu různou péči o sebe a možná tu pracovní rutinu potom určitě dává smysl si vyvětrat, jak přesně Honza udělal, dojít prostě si k oknu, otevřít si ho, rozlínout se ven a tak trochu, ne, že nutně třeba načerpat si inspirace, ale tak trochu odpočinout té naší kognitivní kapacitě a té naší pozornosti. Skvělý. Já zase připomenu ostatním, ano, mají možnost se hlásit o slovo, jako právě dělá Radka, tak já jí dám slovo. Tak dobrý den, ahoj. Já bych se chtěla zeptat, jestli vlastně, jak jste, Adame, zmiňoval, že ten pohled do té přírody pomáhal těm pacientům se lépe uzdravit, tak jestli tohle jste nějak zaimplementovali třeba v těch Bohnicích, jestli s tím máte dobré výsledky. A druhý dotaz ještě, jestli třeba pomůže, když už třeba není možný si dát domů třeba tolik těch kytek, tak jestli stejný efekt mají i obrazy, nebo třeba takový ty jako stěny, jo? Když se někdo udělá stěnu, která vypadá jako z kytek, nebo je tam ta příroda, tak jestli i tohle může mít dobrý vliv na psychiku. Jo, co se týká té druhé části, tak ty některé vlastně výzkumy zmiňují, že i stačí prostě nějakých 40 vteřin pohledu na nějakou zeleň nebo zelenou barvu vlastně, jako kdybychom se dívali na ty výzkumy jako takový, tak zmiňují, že nás uklidí vlastně i ta zelená barva. Takže s těma obrazama já určitě bych se stotožnil vlastně, který můžou být uklidňující nebo který můžou mít vlastně nějakou zeleň nebo prostě podobně. Do určitý míry možná, kdybych si dal na tapetu, telefonu, prostě nějakou smrtku, nebo bych si tam dal prostě zelený stromy, tak aspoň za sebe můžu říct, že bych byl klidnější, když by tam byly ty zelený stromy. Ale zároveň vlastně i potom zmiňují ten pozitivní dopad skrze ty různý nějaký aromadifuzéry a podobně, což teda není věc, kterou já bych praktikoval, nebo který bych tolik rozuměl vlastně, ale i jenom třeba to, že člověk potom používá ty různý vůně, jakože třeba člověk, že
může mít nějakou kombinaci smrk, borovice, citrusy třeba, jo, a potom může se dostávat ten, toto aroma do místnosti, tak to si dokážu představit, že může potom působit velmi podobně třeba jak ty květiny, nebo že, protože je to tak nějak cítíme, máme to v té místnosti. Co se týká ty první části a teda těch bohnic, tak vlastně když i třeba my s těma lidma, kteří mají tu hraniční poruchu osobnosti, tak chodíme do té přírody, tak je to vlastně nějaká věc, která je uklidňuje a říkají, že vlastně tady ten způsob tí všímavosti se jim jakoby líbí nejvíc a možná taky díky tomu, že tam mají větší volnost, že někdo potom chce a tak se tam dívá na listy, někdo se tam prostě nevím, si přivoní k levanduli třeba, která tam roste a někdo třeba, že si lehne a dívá se třeba do nebe nebo jen tak jakoby leží vlastně a snaží být v té přítomnosti, no. Což to je tady trochu poznámka pod čarou vlastně, ale že když potom děláme třeba nějakou jinou všímavost, která je třeba i časově náročnější, tak ty myšlenky nám tam samozřejmě potom vběhávají občas a potom třeba u té klinické populace to může být tak, že pro nás to je třeba, no tak měl jsem tam trochu víc myšlenek, všímal jsem si, bylo to v pohodě, ani pro někoho to potom může naskakovat, ale já potom za nic nestojím, mě to prostě nešlo, já jsem špatná prostě a podobně, tak což je vlastně v pořádku taky, protože jednak je to nějaké cvičení vlastně, kterým si trochu rozšiřujeme a to naše fungování, vlastně tu zónu komfortu, když potom s tím správně nakládáme, takže jenom co se týká toho pobytu v té přírodě, tak s tím pracujeme a právě jak jsem zmiňoval, tak v bohnicích je vlastně ta výhoda, že ten park je tam vlastně obrovský. No. A zase to není nic, co by přicházelo třeba jenom z bohnice, ale vlastně i když třeba Jung na začátku toho 20. století měl to svoje psychiatrické centrum ve Švýcarsku, tak byl taky v přírodě vlastně a i on sám potom třeba chodíval se zavíral do přírody na chatu, kde potom byl tvůrčí a do určitý míry potom docházelo vlastně, nebo vstupovalo do takový tý hluboký práce, jak je takový ten koncept a je knížka asi od Karla Newporta, takže hluboká práce je taky fajn z tohohle pohledu. Tak, máme prostor ještě na jednu otázku, tak vám dám možnost. A pak, když ji nevyužijete, tak ji sám využiju a zeptám se. Tím nikdo neklápe, ani se nediví svou emotikonou. Tak jo, já se zeptám, Adame, jak to máš s konceptem genius loci, nějaký duch místa, jestli vyloženě vnímáš, že jsou nějaké oblasti, spoty v té přírodě, které jsou zvlášť silné pro duševní nějakou vyrovnanost. A mě tam napadá u toho, že nedaleko bohnic, tak je takzvaný hřbitov bláznu, který sám o sobě má neuvěřitelný charakter, který je teda dlouhodobě zavřený. Tak co k tomuhle povědět? Jo. Já si myslím, že dokonce na tom hřbitově je ten buď nějaký útočník toho Ferdinanda de Esteho nebo něco takového, si myslím, že tam byla nějaká takováhle figura. Každopádně, co se týká té přírody jako takové a toho genialoci, tak je tam asi mnoho věcí, některé z nich u nás v určitý míry můžou tak nějak připojovat na nějakou tu spiritualitu, což třeba znamená to, že jsme v přírodě, kde vidíme prostor pro takovou tu přírodní saunu, jo, což znamená to, že tam jsou takový prostě proutky, vlastně přes který se potom přehodí deky, takže nás to určitý míry může přivést k sobě, nebo že tam třeba vidíme třeba nějaký hřbitov, nebo prostě kde je nějakou mohylu, kde je někdo pochovaný, nebo že i vlastně skrze nějaký ty poutní místa, tam mnohdy jsou věci, které jsou spjaté s nějakou tím náboženským přesahem, což znamená to třeba, že tam je socha Panenky Marie, nebo podobně, tak to jsou takové ty věci, které určitě vystupují vlastně z té krajiny jako takový. Zároveň tam můžou být v té přírodě vlastně věci, které tak do určitý míry tak na nás nějak působí synchronně, jo, což znamená třeba to, že vlastně jdem a teďka okolo vidíme tak jakože ze skal tak trochu popadaný kameny a zrovna to může být třeba tak, že prožíváme prostě, že se cítíme
kdyby se na nás valili nějaký kameny, nebo kdyby prostě to na nás nějak celý dopadalo. Jo. A to se právě, že může i pěkně projevovat během těch cest v přírodě s terapeutama. Zároveň to může být i v tom, že můžeme zažít vlastně, jak jsem na začátku říkal, až takový ten estetický prožitek, tak třeba estetické ticho. Vlastně, že jako v klasické terapii jsou takový ty dvě ticha, jedno je takový to produktivní, když se to svého prožívání, co se děje, pak je to ticho, který je to trapný, prostě a nepříjemný, hej, prostě divný, ne. No a právě třeba tady v té přírodě můžeme zažít takový to estetický ticho, kdy ať sami nebo prostě s terapeutem prostě jenom sedíme a třeba pozorujeme, jak se slunce odráží od vln a vlastně zažíváme nějakým způsobem tu krásu, jakoby, jo. Může to být jenom to, že sedíme a jsme třeba nějaký studánky a tak nějakoby spočineme vlastně. Jo. S tím je vlastně spjatý i to, což jsem do posud tolik nezmiňoval, je to, že když jsme v té přírodě, tak taky děláme nějakou fyzickou aktivitu. Vlastně, protože třeba v té Americe je to jeden ze způsobů boje proti obezity, prostě protože se potom hýbeme a nemusí to být tak, že bychom prostě dělali obrovský výkony, ale když strávíme 2-3 hodiny v přírodě nějakou procházkou nebo 2-3 hodiny strávíme na gauči s litrovou kolou a hambáčem, tak ten rozdíl tam je patrný. Skvělý. Děkuju moc. Za mě ještě jednou potlesk za sebe, Removi. Já si to moc užil. Úplně se cítím takový jako správně naladěn, buď vyniknu do přírody.